Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V Klatovech se konal basketbalový turnaj. Zajímavostí je, že jeho nejstaršímu zúčastněnému hráči bylo přes 80 let. Basketbalový klub Klatovy uspořádal mistrovství České republiky veteránů. Letošní ročník opět překonal ty předcházející. V loňském roce se přihlásilo něco málo přes 60 týmů a to jsme věřili, že je rekordní počet. A když jsme uzavírali přihlášky pro letošní ročník a zjistili jsme, že máme 68 týmů, tak jsme byli nadšeni, ale zároveň trošku zděšeni. Naštěstí se vše podařilo. Hrálo se celkem na 9 halách, pomáhali nám k tomu celkem 80 rozhodčích a 40 pořadatelů. Hrálo se celkem 118 zápasů. Mimo české týmy jsme přivítali letos i zahraniční týmy, mezi kterými například byly Polsko, Slovinsko, několik družstev ze Slovenska, dále pak Rakousko a novými účastníky byl tým z Itálie. Večer se program přesunul do Sokolovny, kde hrála hudební skupina Diadém. Máme tady jednoho z nejzkušenějších českých rozhodčích. Já se jenom zeptám, jak se ti líbilo v Klatovech, jak jsi to užil, jak se ti pískalo? Klatovy jsou pro mě jedno z nejhezčích měst, takže to bylo úplně suprový a dobrá úroveň, pískal jsem dvě finále. Následoval maraton vyhlašování. Oceněni byli všichni podle jednotlivých věkových kategorií. Já bych chtěl, aby jsme nejprve než začneme poděkovali Marušce Sudový, která je duší toho turnaje. Samozřejmě. Ty, co tady byli v loni, tak jistě viděli, že loni tady nebyla sama, byla tady se svým třetím synem, který teď je doma, už nakojila, mohla přijít sem na vyhodnocení, takže to je určitě na ještě jeden pořádný potlesk. Máme tady klatovskou účastnici z kategorie 30+, po kolikáté jste tady? Už po druhý. A jak se vám hraje na domácí půdě? No úplně báječně. My jsme tady s jedním z nejzkušenějších z celého turnaje. Chci se zeptat, jak jste si turnaj užil, jak se vám to líbilo letos? No je to fantastický, já už jsem tady po 18. Všechny turnaje jsem absolvoval s družstvem Termie nebo s Českou republikou. Takže je to fantastický a každý rok se na to těším. Super, na jakém místě jste se umístili? Byli jsme první, jako vždycky. Tak velká gratulace a děkujeme. Já taky. Na závěr byly předány individuální ceny. Hrálo se v 7 ženských kategoriích, nejmladší účastnice byly 30+, a nejstarší byly 60+. S tím, že nejstarší účastnící, takzvaně největší čiperkou, byla Olga Kostrbová, která se narodila v roce 1951. Ta nám asi ujela, co? Tak to předezme, Hanka, to předezme. Co se mužských kategorií týče, tak se hrálo celkem 9 kategorií, s tím, že nejmladší kategorie byla 35+, a nejstarší byla 75+, kde se nám nejstarším účastníkem přihlásil ročník 1943 Ivan Pelikán z týmu Bulldoci. Já bych chtěl přivítat Helenu Zítkovou, manželku Andreje Zítka. Všem moc poděkovat, Andrej se určitě na vás dívá a miloval basket celým svým životem.
a sportujte a buďte takový veselý, jaký jste, a ať se vám moc daří a hodně zdravíčka vám přeju. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Alču? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.